Mechanická trombektomie je procedura, kterou používáme na zprůchodnění uzavřených mozkových tepen při akutní mozkové příhodě. Ve spolupráci s radiology se snažíme dostat krev do postiženého místa mozku tím, že se katetrizační metodou vytáhne sraženina, která tu cévu ucpává. V loňském roce jsme v nemocnici Na Homolce uskutečnili 106 mechanických trombektomií u pacientů s akutním iktem, což za poslední dva roky byl nárůst téměř trojnásobný. Dostáváme se tím na jednu z předních příček v České republice a dokumentuje to taky dobrou péči, možná i nadprůměrně dobrou péči o mozkové příhody v České republice, kdy i na mezinárodních kongresech nám tyto výsledky závidí.